dlouhá. 1, 2, 3. Jo, hele, kousek. Náhodně. Hej, dobrá kniha. Půjčil bys mi ji, prosím? Tuhle? Jo. Jo. Jo, a něco o magii si můžeš půjčit. Ale co to tu je? Kde se to tu vzalo? Co tu měl? Co tam máš? Ukaž, co to je? Můj denní zmrátí. Chcete to fakt vidět? Jo, ukaž nám to. Jo. Starý. Tak se tu má Chcete to přečíst? Jo. Milý deníčku, než jsem tě dostal k narozeninám. Jmenuji se Petr a narodil jsem se v Praze v roce 1999. Babička mi vyprávěla, že jsem jako malé dítě rád lezl po 4 bez plínek. 23.3. Milý deníčku, trápí mě, že se máma s tátou často hádají. 24.5. Milý deníčku, dnes je to moje první noc. V dětském domově táta s mámou se rozvádějí a proto jsem tady. 27.10. Milý deníčku, dnes je můj nejšťastnější den. Poznal jsem báječnou holku a zamiloval jsem se. 30.12. Milý deníčku, rozešli jsme se a jsem smutný. Život se mi opět obrátil vzhůru nohama. Konec. Co vlastně jde? No, jdeme, stavě. Hele, co to tady je? Nějaký starý dopis. Ukaž, přečti nám ho. To se kouknem. Babičky. Milý vnoučku, tento dopis je jen pro tebe k tvým 15. narozeninám. Já již pravděpodobně nežiji, ale zanechala jsem ti vzpomínku na mě v podobě prstínku. Ten je uschován na zahradě a u mého domu zakopán pod jabloní. Věřím, že až jej najdeš, změní ti život a tvá přání se vyplní. S láskou tvá prababička Maruška. Co, půjdeme hledat ten prsten? Jo. Jo. No, tak jdeme. Jo.
jsem byl, seděl u kozla, veď? Co, no? A na to vadí? Jo, tady lidi mě tě jenom celou dobu já. Neser mě! Tak, neser mě! Jo, jste. Co děláš? Mám tě mrdnout pánečkou. Ty jste. Pojď, ne? Co už dělám? Pojď, dělej.